Well, hello, Pepom. Hazmar here. Vítejte u urputního narození nového videa. No, sežente si něco k pití, nějaký chipsy a něco ke kouření, kouříte-li. Budem tady spolu sedět asi hodně dlouho. Takže vítejte zde, všichni mý věrní fanoušci. Takže... ahoj Meško. Ahoj Buchtík. Ahoj Páťo. Ahoj Foxmane, pokud jsi našel čas. Ahoj Danec. A samozřejmě... Ahoj Danovo Segro. To je totiž dáma, která si šla propíchnout ucho a tak skončila s 5 dírama v ksichtě. To je ta s tím bordelem na ksichtě. Jep, to je Danovo Segro. Jako dobře ty děvčeno, dobře ty. Kurva, chtěl bych být takhle mladý a zase propíchávat píčovina. Nicméně. Jo, čau Strapik, ty vole, jestli jsi sem zabloudil po dlouhý době. Čus Bobši samozřejmě. Ty vole, já určitě na někoho zapomenu. A pak to schytám. Ne, ono vás tady vlastně pomoc víc jako nebývá. No. Jo, možná čau Lucie, vlastně, pravda. No, takže, dáme si vole, vlastně něco. Víte, co je hustý? Zkrátka ráno jsem se zbudil a jsem kocovinu jako kráva. Bylo mi fakt zle a říkal jsem si, ty vole, teď si ale nic nepil, co to kurva je? A pak mi to došlo. Vole, je ti 35. Takhle blbě, je ti prostě už v základu. Tohle, tahle mizérie, je od téhle doby už tvoje defaultní nastavení, ty vole. Takže... To you, comrade. Co to tady máme? Ty králoši, já bych se z toho posral. Přijdu teskám, strašně chvátám, nemám čas, protože strašně chvátám. A proč? No protože nemám čas. Ale... Tak jsem popadl první flašku vína. Co jsem přišel pod ruku, jo. Prostě chtěl jsem bílé víno ve skle a absolutně na nic jsem se neptal. Tak jsem popadl flašku s nějakou dámou v zelených hadrech. Doče víta. Říkám si, alright, to nemusí být zas takový zlo. Ty vole, teď jsem to vytáhl z batohu. Koukám na to, jo. Počúvajte, hoši. Míšaný nápoj z bílého jablečného vína. 95%. A aromatizovaného nápoja na báze vína. To mě poser. Zložení je bílé jablečné víno, což je... Já myslím, že jablečné víno je prostě jablečné víno, ale ne, slovenský jablečné víno je pitná voda, koncentrovaná jablová šťána, frukozoglukozový sirup, kyselina citrová a sorban draselný. Takže je tady teda tím pádem... Píče, takže je tady nějakých 30% vína v tom a ten zbytek je líh a šťáva, nebo co? Jsi krávo, jdeme na to. Takže na zdraví. Všechno nejlepší, já zmat. Jo, díky. Děkuju vám, děkuju všem, byli jste úžasný publikum. Hej, ten čokl... No, to je... Fuj, ty vole hoši, to je hrůzný jako prdel, co jsem si to zase udělal, ty vole, proč já se takhle mučím? Kurva, to je otřes. Ach, půjde mě to zabít, right? A když už mám ty narození, tak bychom u toho mohli poslouchat muziku. Sice mi přijdou zase copyright claimy, ale mě je to kurva uprdele. Slyšíte to? Některý ty rádia jsou hrozně potichu, takže voser. Ano, mám celý jedno elektroswingový rádio, doporučuji stáhnout. Skvěle se u toho hraje. Oh, what's going on? Jdi na to moje kamerko.
Myšule, kde jsi? Tady seš. Au, moje věžička. Já věděl, že tady bude na dobrém místě. Tyba, nebo protáhnem traktor? Protáhnem traktor. Teda možná. Jo ty vole, no jo, čeho máte svoje? Ty jsem taky možná vlastně občas zabloudíš, viď? Nazdar, nazdar chlapče, na tebe jsem vám zapomněl. No, vy co tady ten kanál sledujete už delší dobu, tak si asi pamatujete, že jsme měli v roce asi 2016 menší výstup s firmou CZC a s jejím potratem v podobě naprosto nefunkčního dancovo kompa. Mám teď novou zkušenost s firmou CZC, tak se o ní můžem podělit. Děvče, ty vole, sorry no, ale já to musím říct prostě, jako promiň. To jako, protože jsou prostě jelita, ty vole. Takže, objednali jsme si dvě... Objednali jsme si prostě dvě mikiny, úplně stejný. Vlastně potisk byl úplně stejný, všechno úplně stejný. Vlastně měli prakticky stejnou velikost, jen jedna byla dámskýho střihu a druhá pánskýho střihu, že jo? Což teda znamená, že ta dámská má trošku zúžený ty boky, že jo? Což jsem nikdy moc nepochopil, neměly by dámský mikiny být právě co nejvíc pandavý, aby člověk jako schoval... třeba, to je jedno. Ty vole, je vůbec zvláštní, že si pamatuju, že před takovýma 20 lety, když byl takový největší rozkvět ty vole technařů a šílených legálních a nelegálních party a chicktacků a všech tadyhle těch nářezů, tak to fakt bylo tak, že holky zásadně nosily vole o 3 čísla větší maskáče ideálně a obrovský ty vole nafouknutý plandový mikiny. A zatímco kluci nosili všechno aspoň o 5 čísel menší, aby v tom byla jako co nejvíc vidět ta pervitrová postava, že jo? To jsem ty vole jako, nechápal jsem to tenkrát, nechápu to teď, ale byl to jako, byla to zajímavá móda, musím říct. A se dokonce vybavuju kluka, který vole doslova chodil nakupovat hadry jenom do dětského výprodeje, aby prostě mohl nosit co nejmenší tričko je vůbec možný a jako v tom prostě chodil narvaný a nosil prostě trička zásadně s Pokémonama, který si kupoval v dětským výprodeji, jo. Co je prostě přísný. Taky si pamatuju, že tenkrát to bylo děsně v módě nosit minisukně, ale přes kalhoty. To vůbec nevím, kam zmizelo. Už jsem nikoho takovýho nepotkal fakt jako 20 let. Hochu, miniaturní zombie. What the fuck? Jesus. No. Takže bylo naprosto běžný, že si měl prostě jako 40-kilovou hubenou typku, která měla na sobě obrovský megaplandavý maskáče a přesně miniaturní minisukni. A vedle ní byl prostě 40-kilový týpek, který byl narvaný v tričku s Pokémonama, ze kterým mu čouhal jeho vysmažený pupík. Prostě tak to jako tenkrát vypadalo, ty vole, jako běžně. To zvláštní. Kurva zvlášť. Proč vám to vlastně vůbec říkám? Jo, CZC. Takže jsme si objednali dvě mikiny, jednu dámskou, jednu pánskou, ale obě dvě stejný, jenom jedna uší, rek? To jsem normálně přijel to krypa. Rek? No, ale ty mikiny normálně stojí kolem 1200. Tady byly ve slevě za 5. Říkali jsme si, to je dost masivní sleva, ne? Kde pak je asi háček? Pak jsme si přečetli, vole, co tam k tomu všemu psali a... Ne, vole, žádný háček, úplně v pohodě. Tak jo. Tak nám přišly ty dvě mikči. What the fucking fuck?
malinko trhané, tyhle, ten engine fakt nemá rád jezdící vozidlo. Dá se to přejet ten most? Nedá, ty vole. No. A výsledek je ten, že ta moje Mikča má děravou kapsu, protože je špatně sešitá. Takže tam prostě není dotažený ten šéf, takže tam prostě díra. A má rozkurvený zip, takže trvá tak 5 minut, než to zapneš bez toho, aby se to rozjíždělo. Kdežto ta dámská Mikča, která měla být úplně vlastně stejná, tak logo, který má na zádech, je ani ne poloviční, než na té mojí. A logo, který je vepředu, je v jiných barvách, než na té mojí. Takže víš co, když je něco hodně zlevněnýho, možná bys měl čekat nějaký oprc, ty vole. Jako fakt. Kurva, píča, blesk. Myšle, vyřeš to tam. Tohle, co je tady za problém? A to přejedu, vole. Čuvat, už nesereš. Oh yeah. No, zdá se, že vole, odpovíme na pravěkou otázku. Je možný dojet s traktorem až do Glowing Sea? Já si myslím, že jo. Hrozně to zkusím. Že řekl bych, že když dojedu takhle ke kraji, tak tam už by to pak mělo jít. Já vím no, já mám sice narosky až za 2 dny, jenže já chci, aby to video se dostalo na ne tak nějak sobotu. Abyste si se mnou jako mohli dát virtuálně skleničku. Že jo, což se vám v neděli v noci určitě chtít nebude, ale v sobotu možná třeba, jo. Takže na vaše kucí a dívky a děkuju za veškerou podporu za těch, vole, 13 let, co tenhle kanál existuje. Tak cheers. Já doufám, že máte něco lepšího, než já tady upřímně. Tak tady to vidím na menší zádrhel. What the? What in the sweet name of? Fuck. Média, ty vole. Medvědě, vole, nech mě bejt. Hele, bude to oběc, to víš jo. Hoští, hoši, včera Babiš napsal na Twitter, zítra řeknu pravdu. A normálně to nevydržel a ještě ten večer napsal, co teda chce říct. Takže on se smolil jednu větu, jednoduchou, o 3 slovech a doslova i to byla lež, ty vole. Chápeš to? Au. Droning, ty vole. Bobiš tady s dronem. Takže to je normálně fakt už takový píčus, že už vole, já to už tomu prostě nerozumím, jak je to vůbec možné. Zvláštní, že jo, jak může být člověk až takový kokot? A stejně mu to projde. Já si myslím, že vysvětlení je jednodušší, než to vypadá. Například ministryně spravedlnosti, paní Benešová, je jeho kamarádka, za prvé, za druhé je to jeho v podstatě zaměstnanec, a za třetí je to dáma, která randila s panem Markem Vítem. Když tak si vygooglujte, kdo je to Marek Vít, a rychle zjistíte, že člověk, který jako randí tady s tím pánem, by fakt neměl být na postu ministra spravedlnosti, kurva. Do prdele. Jako spravedlnost je slovo, který fakt jako nemá žádný význam v téhle zemi. Protože lidi, co tu spravedlnost má jako
mají udržovat a kultivovat a starat se o to, aby existovala, jsou lidi placení jedním z největších podvodníků jako v moderní historii. Jo. Takže to nevidím úplně moc pozitivně. No. Kurva. Čekuj, Donkey Kong. Zdrhejte ty vole. Ty vole, myslíš, že pan aspoň je ta opice? Asi jo, to. To je čo, to je nehustý. Pojčo. Čikral. No dobrý. Alright. Padám do piči. Kurva, tady ten idiot má v ruce automovku. Doufám, že mě nedoběhne. Čepéčo. UFO. Myslím, že se blížíme k cíli naší cesty. Zase raný emzáci, ty vole. To mě posne. Pičo. Hele, jsme tu, ty vole. Glowing Sea, motherfuckers. Fuj, co to je, ty vole? Bleh. Ty vole. Jako mohl bych nahodit další domesu, že jo? Když tady byli, bychom to měli prozkoumat. Why not? Ho? Funguje to? Ty vole, slyšíme se? To možná si trošku stáhnu, nebo ne? OK. Tak tohle je ten úplně původní Routrash. Když to bude fungovat, tak to se posedu. Pečo. To bude nějaká bábovka, ne? Nebo Teflon Mike? Já ale tady tu bábovku, co by ne. Ten ang na uchu je tak akorát. Tvěče. Aha, týpek je na mě nasraný, dobře. Hele, víte co, trhněte si nohou, jdeme na tam. Ty vole, jsem zvědavý, jak si to hrál. Vůbec nevím. To proč? Aha. Ty pičoval, že to byla na šipkama na klávesnici. No tak to mě poser záda. Jasný, mezerník. Mezerník je úder, až bylo, nějak něčím překopalo, ty vole. Proč, tak to je hodně velký přepal. Škro.
Počkej, proč se nejsi slyšet? Jo, já vlastně musím si doběhnout pro mašinu. By the way, ta hra má asi 40 GB. Kecám, má 40 mega. Nátěr, že jo, stáhlo se to asi za 2 minuty. Ale je naprosto neskutečný, že to kurva funguje. Jestli bude fungovat ten záznam, to je otázka. To už měl pravděpodobně asi zjistit, že jo. Fuck. Hoši, jestli to nebo ne, ale už nám přišly první vzkazy. Dělal jsem facebookový průzkum. Takže tady máme první pár věcí k přečtení. Dobře, takže... Ty vole, moment, já mám tady těch papírů nějak moc. A jasně. Jo, Danovo sestra vzkazuje, že nemá díry ani bordel v ksichtě, že má díry jenom v uších. Dobře. Dobře, děvče. A nadále vzkazuje, že nový seriál Resident Evil je nic moc. Ten na frérku, co má 18 000 piercingů v ksichtě, není moc ostrá, že? No dobře, co to máme dál? Myšulka vzkazuje, že Kačenka je mudlovská šmejtka. Dobře. Jo, ty myslíš tuhle Kačenku. Tohle to je mudlovská šmejtka, no. Fucking hell. Alright. Máme tady vzkaz od Skypera. Emetofilové jsou taky lidi a nakládaná varlata chutnají líp než smažená, ale nikdo to neví, protože se s tím nikdo nechce srát. Tak to vám všem vzkázal Skyper, což je Karel zprostřena, ale naprosto nesnáší, když na to někdo poukazuje. Takže to tady rozhodně nebudeme dělat, protože nejsme žádný mrtky televizní. Ale jako nevím, co bych nahodil, protože nic nebude mít takhle fenomenální soundtrack. No není to krásný. Je to krásný. Aha. Tak to vůbec nevím, co bylo. Co myšle? Kde jsou ty ufa, ty vole? A kde je můj tedakto tedy? Tadyhle. Kurva, není to krásný? Je to krásný, vole. Co je hrozný, ty vole? Já jsem tak kurevský starý, že v roce, když jsem se narodil, vybouchnul Černobyl a byl natočen film Vetřelci. Jako vem si to. Že prostě na jedné straně světa, ty vole, jsme byli my v zuřícím komunismu. Kousek od nás byla nejšilnější jaderná katastrofa v historii. A jenom kousek vedle, v tom jako západním světě, se prostě točili Vetřelci, ty vole. Je hustý, jak ten komunismus a všechny ten sovětský shit nás jakoby držel fakt desítky let, vole, pozadu prostě.
Vem si, co se natáčelo tady v té době, nebo v Rusku, nedej bože. Ty vole, to je kultura, píčo. Buďme rádi, že jsme se toho zbavili, ty vole. Nebo zbavili. Je fakt, že Vojta Filip tam pořád ještě smrdí. Ale to snad prostě časem vyřeší příroda, no. Hoši, vyjedeme na tu pyramidu. Bude blíž. Půjde to? Sypí, že to půjde. Třeba nepůjde. To zkusíme mazaně. Ne. Oh fuck. Dobře, tak tohle úplně nepůjde. No a nahoru bychom se podívat mohli. Možná by bodnul safe, ty vole. Wow. Ty vole, Raši. Jako, byl jsem kouknul na Facebook a mám tady tudíž další vzkazy. OK? Tak si připravte prdele, protože tohle bude zajímavý. Tomáš Líny Linhart, můj nejmilejší zombík, by the way, píše: je lepší rozsvítit malý světlo, než věčně proklínat tmu. Well. Má pravdu ten chlapec. To je hodně deep, bráško, to je hodně deep. OK, co máme dál? Kuchtík. Nazdar, bratře. Když neodstoupíš z cyklu programu, nikdy nebudeš pod programu. A Red Dwarf, jistě. Taky deep, ty vole, taky deep, jako. Ty vole, dneska to bude asi hodně filozofický, že jo? A pozor, tady máme jenom mladšího diváka. Mateš Šalkojc píše: najte, kurasu moizho. Varáte kurasu emizho. Ty vole, kde se to ve vás bere, ta filozofie, ty vole, ty krávole. Já myslím, že tady budeme jako jebat, vole, prodigy, ty vole, v 8 bitech a prostě zabije potvory, ty vole. Jak, proč mi holky posílají samý píčoviny a od kluků mám samý takovýhle filozofický moudra? Ty vole, my jako nemáme žádnou sniperku. Zkusíme myšli. No, ale. To je můj traktůrek, ty vole. Aha. Já myslím, že tady potvor tři prdele, on je tu hovno. What the fuck? Co to je, ty vole? Aha, OK. No nic, tak jen dál. Ty vole, to jsem čekal, že tady bude nějaký větší rachot. No. Ufec. Ty vole, tak si dáme aspoň jeden, ne? God damn it. Když už jsme tu. No. To bude co? Fucking hell. Kuchtík, ty vole, děkuju za výborný námět. Jasně, že bychom si měli zahrát Road Trash, jenže Road Trash jsem nesehnal. Ale tohle je vlastně remake Road Trashe, akorát že je v Unity Engineu, takže můžeme očekávat Crash for no fucking reason at any given time. Což je samozřejmě voser. Nicméně, já mám tady dokonce nějaký starý uložený save.
Takže bych měl mít odemknutý nějaký jako mašiny. Tady ten vehikl třeba. Trubku, berem trubku. Já už si vůbec nepamatuju, jak se to hrálo, ty vole, což je trošku loser. Tak uvidíme, no, ty vole. Snad se to neposere nahned. Jako začínáme na střeše, to jste se posrali. To nejvíc nesnáším, tyhle ty mapy. Čím se mlátí? Jo. Tak to začíná velice dobře. Jak to cyklím, vole, číslama? Jde poser. Mezerník nedělá nic. Kontrol kope, jasně. Jako v Road Rashi. Mezerník, vole, brzdí, jasný. Ale jako, nemám nějaký nitro, nebo něco? To pičo. Ok, to nebylo úplně dobrý. Aby tak jakým to cíl, no. Čekaj, to uděláme jinak. Hele, to normálně nešlo ubrzdit, jo. To bylo ráno trošku divoký. Mám si meč. Jo, aha, já můžu i myší. Ok. Jo, levá, pravá. Rozumím, rozumím. Ty vole, to jsme nějaký mohli říct. Ty vole, fakt tady není nějaký jako boost. Jesus fucking. Tady máš týpku. Dobrý, to by šlo, vole. Tady má, ochu, se mu jmenuje ufik květák, tady tomu týpkovi taky, tak to je přepal. Já už jsem posílal level úplně masakr a ono se... A ono se tady pak jako postupně vylepšuješ věci, které dostaneš z začátku závodu. Když máme začínáš úplně od hovna a... jasně. Ale něčím se tady dalo lítat a já nevím čím. Takhle můžu pochytnout. Ok. Něčím je teď dokonce jetpack a boost, ale já nevím, ty vole, čím se to používá. Takhle se to používá, ty vole. Nebo ne úplně přesně takhle, ale... A ještě by to mělo být ale nitro, ty vole. A to taky nevím, čím se dělá, vole, píče. Tvochu. Yeah. Bylo ochu, má náhodu dobře, ale... To je taky docela v pohodě soundtrack. Ale je to taková odrhovačka, no. Tak to nevím, jestli u tohle vydržíme dlouho, dětka. Kuchtík ještě navrhoval, vole, Dead Skid Marks, který ale nemůžu za boha utáhnout. To jsem někde měl, ty vole, ale... Nevím, Cože? Já jsem to jako dosral úplně takhle. Jak jako? Já jsem byl 8. No to se posral. Já nic nechci. Hlavně nevím, jak se používá to nitro. Aha, enter. Ty parchante.
pleče. OK. Hustý. Fuck you, asshole. Okay. Whoa. Ty vole, to točí jak Arnold, ty vole, tak to je přísný. Čím by se to lítalo? Možná se nevím, ty vole. Oh, fízl. Oh. Ty pečo, to snad... Oh. Ty vole, čím by se lítalo, vole? Vtipný typku. Fuck. Ne. Ty vole, já prostě nevím, co si dělám. Aha. Sedu na tebe fízla, ty vole. Ne. Tak to je pěkně hluboko v prdeli tohle. Jesus fucking... Pízl minus. Přátku, jdi do hajzlu. Au. No dobře, tak to vzal rychle konec. To je děsivě sestřihaný, že jo? Já jsem vám to říkal, že tady to nebude úplně moc dávat smysl. Nakonec jsem z toho nepochybně... Teď vlastně mluvím ke svému budoucímu Richardkovi. Kámo, ty vole, ty to určitě sestříháš nějak jako pekelně. Určitě jo. No, jsi pěžel. Hele, přišli nám další vzkazy. Měli byste si dát drink. Boj, ty vole, to je fakt hnus jak prdel. Takže, mezi tím, co já si tady budu balit cigaretu, tak vám přečtu následující vzkazy. Filtr jsem si strčil do prdele, jo. Lucka Klímojc píše, mysli na to, že nemáš moc myslet. Oh. Dobře. Jak jsem říkal, ty vole, chlapi mi posílají ty vole takový hrozný deep věci a odholek mi chodí jako jich spíš jako zvláštní. Tohle jsem třeba úplně teď jako asi nedokážu moc myslet na to, jak nemám myslet. Nevadí. Oh, vida, můj vlastní bratr píše. Pivo dělá, hezká těla. Ty vole, bráško, ty vole. Ty seš tenista, ty píčo, kulturista, ty vole. Vysportovaný prevít, ty vole, s postavou, vole, vocochanou. A za ženu máš nějakou, vole, modelku nebo co. A budeš jako, budeš takhle narážet na ty lidi, vole, co prostě po dvou pivek přiberou 15 kilo, jsi normální. Mimochodem, ta tvoje modelka píše, jdi s tím, kdo tě má rád. A jo, pak
pak se na chvilku zarazila a změnila to na vaše hovna, naše starost. Jo. Ty vole, jo, vy vlastně oba dva děláte v důchodňáku, že jo? Tepe, čo vy máte takovýhle humor, to je hodně hustý. Nosíte to na tričkách, vaše hovna, naše starost? Ty píčo, to je hodně punk, ty vole. Kamaráde. To je taky dost, že z nás někam vyjeves. Right? Aha. Pál do piče, ty vole, ufče. Nic moc. Tak já nevím, tyba, co bychom mohli ještě zahrát. Jako každopádně tady nenechám ten traktor, protože chtěl fakt strašně alumíny a to byl boss vykraftit. Takže bych ti měl dojet aspoň domů. Tak já nevím, co bychom mohli dát, ale dáme Far Cry, čo? Dáme Terminátora. Mohli bychom nějakou se Terminátorem. Já pak nastavím vajco. A pojedeme normálně po skladu. Ale nejdřív tady dojedu tam, kam jsem dal tu značku, abych jako splnil svůj klestínek. Cí krávo, to bude tak řvát kvůli těm songům. Well, whatever. Kurva. Hej, ty vole. No, řekněme, že jsme tam prostě. Je to, on je to totiž tady. No, jasně. Jo, tak jdem domů, ty vole. Jo. Z toho věcí se totiž nedá teleportovat. Takže, Yeah. Ty vole. Člověk je tak kurevský starý, right? Prostě, vem si, že jsem byl, vole, jsem byl takový harant, jaký dneska koukají na YouTubeový videa, vole. A jsou, vole, prostě audience, vole, který vydělávají miliardy všelijakým divným týpkům. Tak. Tak neexistovaly, ty vole, telefony ještě ani na to, že nějaký internet, jo. Jako mobilní telefony, myslím, pevnou linku jsme měli. A fakt to fungovalo tak, že si prostě dvakrát prozvonil kámošovou pevnou linku. Což bylo pochopeno jako dotaz, mám se stavit. Když si to dvakrát prozvonil zpátky, znamenalo to, jo, zajdi, jsem doma. Takhle to jako valilo už. Vůbec nechápete, ty píčo, tady je nějaký chlejv, ty vole. Kurva, drát. To bych si měl možná vyfotit tohle, ty vole. Pečo. Pál do pičí potuč. Že v Terminátorově není skoro žádná hudba, nebo jako je tam hudba, ale je tak blbě zacyklená, ty vole, že to fakt působí hrozně. Ve Far Cry tam taky nic moc není. Já mám náladu poslouchat nějakou muziku, ty vole. Ale já bych si pustil nějaký track. Prcnu k tomu třeba Far Cry. To je možná šlo, ty vole. To bych asi mohl udělat. Prečo, a to zkusím přejet všechno. Hraj. To docela klaplo. Prr.
Aha. OK. Tyba, tady to asi nepůjde, kámo. Já jsem spadl, bo. Ne. Tyra, tyra, tyra. Týpek má atomovku. A, tak pojď. Už běží, týpek. Poběž víc. Pojď. To běží já pomalu, ne? Proč běží tak zpomaleně? Čekaj, se setká s mým hafištou. No. Hafišta. Kurva. A, potkal se s mojí kamerkou. Dobrý je to. Lister? Jakože David Lister. Hafišta, dej mu. Myšle. Ty taky. Ua. Ne. To to asi nepůjde, tyhle. Už to šlo. Ještě jednou dáme. OK. Au. Hele, no nic, no. Tak, ne, počkej, já s tím fakt musím dojít domů. Tak já nevím, co dám jako další, ty vole. Já si dám asi pauzu. Dám si drink. To bych mohl. Vy byste si mohli dát taky drink. A dojdu se na nejchytřejší věc na světě, neboli Facebook, zeptat, co bych si měl kurva ještě zahrát. Nazdár! Ty vole, je tady krásně. Já bych tady skoro zůstal. Ale... v rámci herního drinku bychom měli asi nahodit něco dalšího, že jo. Jako jsou to moje pravidla, chápeš, ale to znamená, že na ně můžu srát jak chci, ale... jo, mohli bychom si vystřelit taky po něčem, no. To je ten medvěd, co jsme ho potkali po cestě tam bez tak. Ještě to nevzdal. No nic, kuštík, ty vole, tak tady vidíš, že ten traktor jako je asi nejlepší vozidlo z toho, co ten mod umožňuje, vole, protože se vším jiným jsem se sekal všude fakt strašně. Ten traktor z nějakého důvodu fakt jako funguje tak nějak docela jako normálně. Dá se říct. Kde jsme, ty vole? V blbě jsme. Fuck. Kurva, to je na dlouho, ty vole. Au! Ale moment, jsme tady. To bychom měli udělat klasický nesmysl, že jo? To víš? Jdem si zastřílet, ne? Au! OK, takhle to nefunguje, tak takhle. Au! Sakra. Tady máme něco, co nedává tak prasopalnický damage, že to tu karabinu okamžitě neodpálí. To je robokopko. Fuck! What the?
Ale ta věc jako nelítá? A. Jesus. Tohle tohle asi nedopadne dobře. Tak schválně se to udělá, když to jumpnu, no. Yeah. Pohodka, vole. Ho. Fuck you, man, ho. Ty vole, mě se nechce jít až tam, já to prostě zaparkuju do Sanctuary. To by mělo být někde poblíž, right? Protože si se nepletu. Tak tohle je Concord. What the fuck? Vlastně. No je dobrý, ty vole, tak to tady budeme moc ukončit. Pak teda asi, vole, dáme Far Cry, od Terminátora, nebo Borderlands máme ještě taky. Podíváme se. Prr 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 prr. Nebude másla. Teda si to laskavě načte všechno. No vidě. Yeah. Ty vole, tak co mám? Far Cry, vole? Borderlands? A nebo? Možná, že si hodím 20 stěnou kostkou, ty vole. Ještě uvidíme. Provedu internetový průzkum. A... hned budu vědět. Well, tak jo. Tak si uvidíme u další gamesy, ty vole. First time I ever seen you was down at the beach by a river. Prokázat šlechetnost druhému je projevem lidství. Víte? Ovšem, to jak se tady všichni pohromadě, to by ani jedno z vás nenapadlo. Protože jste malí, nízcí, přízemní, hluší k volání ušlechtilosti, s totální absencí sebemenší špetky lidského citu. A já se za vás stydím. This ain't no way to try and test me. I know you remember all the fun we had playing the odds at Easy City. And when we roasted that caravan down in the fens, I was so happy to have you.